Podařilo se nám postit celý program neonacistického shromáždění tím, že prostě nevěděli, co s náma. Museli tu trasu upravovat a klid stavali před náma po Brně. Jo! Policie zatkla jednoho z řečníků. Jo! Díky vám všem, díky za váš občanský názor, díky, že jste tady. Vypadalo to tak, ale policie nevytlačuje neonacisty na nádraží, stále jich je mnoho za domem umění.